Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u zpráv z Hodonína, kterým budou patřit následující minuty. Na úvod se podíváme na největší hudební festival, jaký se kdy ve městě konal. Jmenoval se Made of Metal a hrálo na něm 50 kapel, které poslouchalo 5 000 návštěvníků. Hodonín o víkendu zažil atmosféru velkého metalového festivalu. V areálu vojenského vodního cvičiště se v průběhu 3 dní představilo 50 kapel ze všech koutů Evropy, hrajících především melodickou metalovou hudbu. Nápad na tento festival vznikl už před několika roky, kdy vlastně vznikl předchůdce festivalu Slovácké rokování, festival jednodenní, zaměřený hlavně na české kapely. No a postupně zkušenostma týmu i s tím zájmem, se zájmem nějakým způsobem tady zvýšit i cestovní ruch, uspořádat tu něco zajímavého, tak se to rozrostlo až do Made of Metal. Všechno začalo už v pátek. Návštěvníci mohli od 13 hodin sledovat vystoupení na 2 pódiích. Mezi hlavní taháky pátečního večera patřila power metalová maďarská formace Wisdom, která přilákala k pódiu velké množství návštěvníků. Následovali oblíbení piráti ze Skotska Pivní smršť Alestorm pod vedením charismatického frontmana Christophera Bause. Italští Luca Turilli z Rhapsody představují spíše symfonický power metal protkaný vynikajícími vokály. V nočních hodinách se návštěvníci dočkali i symfonického metalu s ženskými vokály. Program uzavřela norská Sirenia. Už v pátek se tak organizátorům podařilo přivést spoustu hvězd. Zatím jsme se setkali vesměs s pozitivním přístupem, s tím, že se těm kapelám líbí zaměření toho festivalu na ten melodický metal, kdy prostě všichni ty kapely ví, že tady mají fanoušky, kteří je rádi uvidí, ať už je třeba znají nebo neznají, protože to právě zapadá do toho žánru, který hrajou. V sobotu večer se fanoušci těšili především na metalový symfonický orchestr v podobě německého seskupení Haggard, které předvedlo, že i tvrdá muzika může jít ruku v ruce s klasickou hudbou. Noc pak završila power metalová parta ze Švédska Dream Evil, která svou energickou hudbou rozhýbala publikum snad i proto, že sobotní noc ovládlo již poněkud chladnější počasí. I poslední den festivalu ukázal, že se vyplatí počkat si až do konce. Celý prodloužený víkend nebyl téměř poznamenaný deštivým počasím, takže návštěvníci i pořadatelé mohou být určitě spokojeni. S návštěvností jsme spokojeni. V podstatě předpokládali jsme 4 000 až 5 000 lidí, což se splnilo, včetně hostů. Takže na první ročník to považujeme za celkem úspěch a splnění našich předpokladů. Areál před pódiem se v neděli výrazně zaplnil při vystoupení melodické power metalové formace ze Švédska Amarant, která si od svého vzniku v roce 2008 získala řadu fanoušků. Po setmění, kdy se už celý festival blížil ke svému závěru, nebyl vidět na návštěvnících ani náznak únavy, což potvrdila i další kapela, folkmetalový vikingští válečníci Enziferum. Samotný závěr měl opět poněkud početnější obsazení. Matadoři Therion potvrdili, že diváci se mají i v následujícím ročníku opravdu na co těšit. Pro děti, které chtějí trávit prázdniny tvořivě, připravilo Hodonínské centrum pro rodinu speciální dílny. Zájem o ně měli nejen děti z Hodonína. Ne každé dítě chce trávit prázdniny u moře nebo na koupališti. Ty s uměleckými zálibami si rádi něco zajímavého vyrobí nebo se seznámí s novou technikou. Takovou náplň nabídlo Centrum pro rodinu a sociální péči Hodonín nejprve 1 týden v červenci a ještě jednou 5 dnů v srpnu. Je to týdenní de facto příměstský tvábor, příměstské tvoření pro děti. Neomezené věkem máme tady děti od 6 do 15 let. S tím, že děti dojdou dopoledne a tvoří v podstatě celé dopoledne až do 12. Podobných akcí se zúčastňují především děvčata, ale v Hodoníně se k ním přidali i chlapci. I oni museli například prokázat zručnost a trpělivost při výrobě stromečků z drátků. Ta dokáže být obtížná i pro dospělé. Ze začátku jo, hlavně na to navlíkání korálek. A kam si ten stromeček dáš? Mamka už ho dala na poličku k ostatním výrobkům. Na programu bylo také vytváření barevné mozaiky z kamínků, vyšívání, malování mandal nebo práce s keramikou a další techniky. Já mám tady mušličky, tady to tak zdrobím pěkně a ještě A je to těžké? A je to těžké. Podobné workshopy pro školáky centrum pořádá nejen o prázdninách. Mládež může chodit i během školního roku.
Výroba nezevšední, protože techniky se střídají. Pokaždé se u nás na výtvarných workshopech dělá úplně jiná záležitost, takže děti, pokud sem chodí pravidelně i v průběhu roku, tak děláme různé záležitosti ze špilek, z brček, dělali jsme svícny, hodně dětí baví keramika, takže se k tomu i vracíme a samozřejmě moderní trendy. Opět nové obrazy mohou obdivovat pěší, kteří procházejí horní částí Národní třídy v Hodoníně. Galerie ve dne v noci prezentuje v těchto dnech tvorbu brněnské malířky Violy Kučerové. Po roce se do Hodonína vrátila s výstavou Viola Kučerová z Brna. Svou letošní prezentaci v galerii ve dne v noci, která bude k vidění do 6. září, nazvala V barvách světla. I když ráda míchám barvy, mám ráda polotóny, tak z nějakého důvodu se u některých obrazů opravdu dostávám k těm čistým spektrálním tónům a ty ještě tou technikou vícevrstvé olejomalby pak více vyzařují, takže je v tom i světlo. Obrazy vystavené tentokrát se od těch loňských liší. Zachycují příběhy nebo spíše zastavenou chvíli uprostřed nich. Sama autorka neví, jak dopadnou a nechává to na návštěvnících. Ti si mohou dokončení příběhu domyslet. V galerii ve dne v noci jsem měla výstavu už loni v červenci, kde jsem měla zase úplně v jiném stylu obrazy. Byly více temnější, ještě více vyprávěcí a surrealistické trošku. Brněnská výtvarnice nevystavuje v Hodoníně náhodou. K městu má blízký vztah, protože tu jako dítě trávila prázdniny ve velmi inspirativním prostředí. Jejím dědečkem byl totiž akademický malíř Josef Konečný. Tvořivá atmosféra byla všude kolem. Babička zase zajišťovala ten poklid a pohodu, takže se mi tady velice dobře žilo. Mám Hodonín spojený jenom s dobrými vzpomínkami, mám to tu ráda, mám ráda přístav, hráz u řeky Moravy. Právě v Hodoníně si Viola Kučerová omylem v 11 letech koupila své první olejové barvy místo temperových. Touto technikou navzdory všemu maluje dodnes. Víc už se toho do dnešního magazínu z Hodonína nevešlo. Těším se s vámi na viděnou příště.